Tak, zdar na zdar, hrdinové, dobrodruzi. A tak já se musím v první řadě napít, protože mi drhne drobeček z toustového chleba s milionem nějakých zdrcených semínek z slunečnice a buchví čeho ještě v krku, moment. Lo, lo, lodyha, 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 děloha, děloha, děloha. Jo, to by šlo. Takže, ještě jedno. Zdar na zdar. Já jsem tadyhle v Highland Crossing. Teď jsem na to zase asi týden nešáh, protože jsem měl pořád v záloze milion videí ještě z Diablo 2. Což jsem dal teprve teďka nahrávat video End of Destruction Diablo 2 data disk. Takže si můžete spočítat, s jakým odstupem to nahrávám. A teď jsem se k tomu zase dostal, než pojedu dneska na noční a vyřizovat ještě nějaký věci před tím. O, něco nám tady padlo. Otázka je, kam mám vlastně jít? Ahoj! Co já tam mám vlastně za tu obtížnost? Krásně se mi načítá ten rage. Můžeme se podívat. Asi v gameplay by to mohlo být. Ne, tady to není. Sound. Divný. Přísahal bych, že to bude tady. A tady, difficult. Jo, mám tam ten hard, OK, tak proto jsou trošičku tvrdší bubíci. Já bych typoval, že mám mít asi tadyhle po tom mostě, nebo se vracím. Zjistíme. Still recharging. Jak mi krásně kolísá to zdraví, co? Jak mám, jak se healuju těma zásahama. Need more time. Tak, užijeme nějaký ty buffy a abilitky. Jo, já mám, jasně, já mám i tu R2, OK. Not ready yet. A tady máte, ubáco. Not enough fury. Dobře. Dochází nám celá často fury. Still recharging. Jo, to jsem pořád načítal, OK. Tak. Masakr, 13 kilů v řadě, on říká. Ale tady jsou hnízdečko žabiček. Not ready yet. To se načítá nějak dlouho, ne? Mám kouky. Need more time. Jaký to má cooldown pro boha? Still recharging. Teď. Mám to velký cooldown, ta láva, no. Ale strmeček. Tak to máš za to, co jste provedli Sarumanovi. Tady je další strmeček. Not ready yet. Penízky z něj vypadly, to máme rádi, tady je mrtvola. A v mrtvole není nic.
Jo, on ho stunlocknul trošku, nebo stunnul jenom teda. Tady máš palcátem a už neotravuj. Tady máš ode mě stun, tak. Není to pier stun, je to jenom stun. Tak. Ale co to tady je? No? Měli tady nějaký. Co ty? Živneš? Ne. Pohanský oltář tady měli nějaký. Což jim přeju, Barbar má pro to pochopení. Nevím, jestli je v loru, koho vzývá Barbar, jestli Kroma klasicky nebo něco jiného. Když už tu lávu mám, tak ji budu používat. A teď použiju tohle. Not ready yet. No jo, no jo, cool. Jo, hele, tohle jsou napakovaný, dobře. Need more time. Jail, jo. Na mě. I need fury. No jo, furt si nestěžuji. Still recharging. Tak na chvíli se mi nabije ta láva. To se mě zamknul. Tak máme tady pro vás trošku lávy, kluci. Co na to říkáš, kámo? Co? Líbí? Láva. Není ti zima na kopejtka, viď? Need more time. Ty máš palicí. Zase? Se to nějak lipuje. Still recharging. No. Ta Diablo 2 měla ty efekty takový hezčejší, když se rozprskávaly, nebo to tady ten... O, zdržování, jo, musí. Need more time. Já asi snížím tu obtížnost, to hrozně zdržuje. Ne, že by to ne, že by to jako bylo nějaký problém, jako že bych to nedával, to ani omylem, ale trvá to dlouho. Cože musím posednout nějakýho. Jsem to nestačil přečíst. Tady něco je. Aha. Still recharging. Ale trošku nerozumím tomu, proč se ta láva udělala takhle divně. Čekal. Ne, to nebyla moje láva. To je, tohle je moje láva. Tady vypadlo. Tak, co je tohle? Karina's Lost Wagon. Oh. Hele. Still recharging. Kluci, vy si prostě nedáte pokoj. Tak, tady je nějaký další. Fakt. Silnější šaman, Elder dokonce šaman. Not ready yet. Dřevo. Máš stun, my.
Neřekl, že se o tebe nestarám. Tak. Dobře, co tady s tím? To už nic, jo. Ne. Tak a teď je rychle tady hlenc, kde se mi otevřely ty dveře, dokud mám nabitou tu... ten rage, protože uděláme tohle. Aha. Bylo nějaký rychlý, ne? Já jsem čekal jako... Bude mi klasa mi nová pasivka, tak to jste super. No. Postupuje to rychle, to teda musím říct. Teda myslím jako to zabíjení, ne? Ty ex... Když tady ten taky nějak dlouho trvá. Bylo divný, když jsem to měnil a trvalo to tak strašně dlouho. Tak, co jsem dostal? A novej skill Whirlwind, OK, unleash, see se Whirlwind, jo, takže to dělá ty při útoku. Tornáda, a já si chci nechat tohle. Já to zase musím, že jo, přepnout a vrátit zpátky, aby mi tam nesvítila ta hvězdička. To taky vymýšlel nějaký. Tady se mi odemklo Berserker Rage. Dávám o čtvrtinu větší damage. Damage while near maximum fury. Dobře. Inspiring Presence. Trvání... mých pokřiků je zdablovaný, to je super. After using shout mám na 100 yardů regeneraci 3% maximum lifeu, dobře. Per second, jo, za 3 sekundy na 2 minuty. Teda z 3% za vteřinu na 2 minuty. To je docela dobrý a já tam mám co? Dávám o 40% víc damage. Jo, já tam mám tohle, aha, tu dorážečku, jo. To si myslím, že bych mohl vyzkoušet. Jo, a tohle dává bonus jakoby na zbraně. OK, dobře. Nechám tam zatím ten bonus na ty pokřiky a ještě se koukneme. Přišlo, že jsem dostal nějakou novou zbraň, ne? Jako damage dobrá, ale těch 95 životů za hit si myslím, že si zatím nechám. No ale na druhou stranu já je pižlám strašně dlouho, že jo. Chtělo by to nějakou zbroj nebo zbraň, která mi bude... zajišťovat tu regeneraci, abych si mohl dát jinou zbraň silnější. 8 životů za sekundu, 7 životů za sekundu, 26 životů za sekundu. Já myslím, že asi tu zbraně nemusím dávat. 23 životů za hit, dobře. 29 životů za hit, 30 životů za sekundu, já se na tu kosu vykašlu. Jakou má tohle rychlost? Teď je spíš zajímavější pro mě, já mám 1.3 a tohle dává 0.95, to je docela pomalý tohle.
žádnou zajímavější nějakou namakanou zbraň nemám. Můžu se podívat. Jo, ale ono je dvouruční. A to jsem nechtěl. To je pomalý. Já potřebuju, abych měl ten štít. Ještě se kouknem, co se odemklo mýmu kamošovi tohle. Increase your resource. Vůbec nevím, co to dělá. Increase your resource generation? Nechápu. A tady... Guardian. Cooldown 2 minuty. Can you take fatal damage, Templar will come to aid you, knocking back nearby. To je docela dobrý, to je taková, co dělá ta kočka v tom, v Monster Hunterovi, že jo, jak vyskočí s tím balónkem těch... balónkem těch toho gelu nebo slizu a hodí to na vás. A udělá ten to resurrection. Resuscitaci. A sakra, já jsem to. Já jsem to dal tobě, kámo. No ale z toho by mohlo něco zajímavého vypadnout. Já si vezmu tadyhle na Felin Glory. Tak ale máme tady. Pořád se to už ne. Tak, tady máš lávu. Tady máš dřev, ať jsi slabší. Tady máš nějaký blesky, tak. Ta damage je ale opravdu malička známo. Nápast, jo. To je jak z Ramba jedničky. Podíváme se. Tady vypadla nějaká zajímavá helma, píšou. No, na mojí helmu sice jako má lepší defenzivu, ale... 30 životů za sekundu si nechám prostě, no. Ale podíváme se, jestli by to neocenil můj followšek, jak se říká. 5 životů za sekundu, vitality, sílu. Nedává to ten život, no, já mu to zkusím prohodit. Co na to řekne? Fine choice, no já ti nevím. Hele, zase ta. Not ready yet. Kam šel můj... Přijde, že ten žoldák si jakoby občas ztrácí. A pojďte, ještě potřebuji takhle mezi vás kusit teď. Need more time. No. Jako... ty skilly dobrý, no. Ale... oh, shit. Ta damage je teda opravdu... opravdu maličkatá. Still recharging. Ještě pořád se to nabíjí, jo, to má cooldown jako prase. Horší než cooldowny v lodích. Need more time. Ready yet. No, tady nám přišel takhle novej bubák, tak mu tam pošlem trošku tý lávy. Hele, jak mu to krásně ubírá život.
co ty pasti. Co to je tady furt? Další pást. Still recharging. Tak, tady budu kličkovat. Hele. Tady na ně schodíme ty. Tak. Máme nějaký bonusy, se sbíráme pěkně. Not ready yet. Jsem slyšel toho Treasure Impa, nebo jak se jmenuje ten lupič Tomb Raider, no, lupič pokladů, co tam pobíhá vždycky, ale fakt už na něj kašlu, protože přišlo, že vždycky z něj vypadly akorát nějaký obyčejný bullshity a nic pořádného a těch penízků z něj taky moc nebylo. Takže na něj kašlu. Doufám, že si to bude brát osobně a polepší se a bude z něj padat něco lepšího. Že ono mě to bude otravovat, dokavať to nerozkliknu, abych se podíval a jinak ta hvězdička tam nezmizí. To mě vždycky 23 životů za sekundu, jo. Dobře. To je docela dobrý. Na druhou stranu přijdu o plus 22 k vitalitě a ty expy za kill. Expy mě zas tak asi netrápěj. No, asi to zatím nepotřebuju úplně. Nějaká helma pro nebo helma kápě pro čaroděje. A je ten imp. No nevím, ne, kašlu na něj, už jsem se jednou zařek, nebudu to dělat. Když bych pod něj hodil, no on zdrhnul, tak nic. Měl jsem se držet svého slibu, slibuju co jsem slíbil a odvolávám co jsem odvolal, tak. Not ready yet. Dobře, tady zbylo po impovi pár korunek. No. Proč to neukazuje ty čísla, kolik jsem jich sebral? Himmel. Je otázka, kam mám jít. Já to nechci zdržovat tím, že to budu procházet úplně všechno. Na druhou stranu tady máme nějaký tábor. Nejsou tady, není vás tady ještě víc, ať využiju ty ability. Pojďte všichni, pojďte. Tak, hele, máme tady tohle. Tak, a teď vás tady vymlátíme. Experience, o čtvrtinu víc expů, jo, a zrovna tady není nikdo. Ale tady uděláme trapky, no, tak nic. Trapnej trapkill a nikde nikdo. Asi zbytečný, no mám najít, co je courtyard, jako ten zadní dvorek, nebo ne, to je backyard, boční dvorek,
Boční dvorek Leorikovýho, zase nepamatuju, co je Manor. Nějaký sídlo. To me, you beasts! Let none touch me! Still recharging. Kdo to tam vyřvával, to byl můj žoldák? Proč má ten štít na zádech? Má si ho vzít Leoric Hunting Ground, nebo co tam bylo, ale... Dáme se, jestli mi něco řekne mapa. Jo, jakože mám mít tamhle, jak bliká ten majáček. OK. Dobře. Hele. Co ty tady? On pak umí imunitní žulda. Dobře. Still recharging. Na ty stromy je ta láva teda dost dobrá, ale tady těm to zas tak moc neubírá. Jo, to dělají ty kultisti, jo, ten... ty divný paprsky. Au. Ne, to dělá... Nedělá to ten kultista, tady to vyskočilo jakoby z toho kozlíka. To think the world is safer now. Co je toho? A tak speed bonus. Máme rádi. A jo, jdu celkem dobře. Zase ten malej kokůtek, co si myslí, že mě nějak zajímá, ale nezajímá. Ne. Nepůjdu. Jednou jsem slíbil, že nepůjdu, tak nepůjdu. Trhnem nohou, mám las. Jo, jdu dobře. Možná jestli tady není nějaký ten teleport, ale... bych docela nerad prošvihnul na druhou stranu. Přijde mi, že tady to dávají podstatně jakoby... benevolentnějš a víc user-friendly než v té Diablo 2. Takže těžko říct, jestli nebude spíš někde hnedka u toho mostu nebo tak. Jsme tady všichni už, můžeme. Not ready yet. Jo, tady máme nějakýho bossa. Ne, bossy až tamhle dole, aha. Tady ten jenom bubnuje, dobře. Not ready yet. Stal jsem dizzy. Tak nevrát. Still recharging. Ten blesk je takovej už k ničemu mi přijde, že jako... Tak, kluci, jste připravený. Máme tady pro vás takovou... A je to tady, Need more time. Takovou jako lázení v lávě. Vás nezábli kopejtka. Still recharging. Ráda.
Jo. Nějaká helma, která je úplně k ničemu, dobře. Shard, moment, to je jako střepina něčeho. A ještě k tomu je to jenom pro čaroděje. A ne, ono mě to bude. Už to přestalo svítit, dobrý. A kultista. Aha, tak to byl slabý kultista. Stromeček. Need more time. Kultisti jsou slaboučky, ale umějí čarovat na dálku. Dobře, přivolávat si miniony. Co mi to jenom připomíná. Asi zbytečný se tady otravovat s nima. Já se vrátím zpátky k tomu mostíku. Čekat, kde to bylo. A tady jsou ještě nějaký schody někam. Ale, tohle vypadá zajímavě. Pojďte takhle všichni za mnou, kluci. Tak, výborně. Still recharging. Not ready yet. Nepřičítá mi to ty expy nějak rychlejc? I když mám tu sníženou... sníženou damage? Tady ještě... Jo, tam běžel podle všeho zase ten mamlas malej. Tak, podíváme se, co sem budem. Nemk jsem runu k tomu, tady tomu weapon throwovi, který rozhodně používat nebudu. Co já jsem tam měl, tady to. A jasně, víc fury, to potřebuju, dobře. Leap má. Produce charge. Jo, to odhazuje nepřátelé. Se zatím to nebudu řešit. Nezměnil jsem tady náhodou něco blbě. A to tohle. Dobře, já myslím, že to mám asi správně. Tak, malej pidižvík tady. Odběh někam do háje, podle všeho. Podívám, jestli tady není ten teleport nějaký. Ne, vypadá to, že ne. Takže můžu směle tady tudy, jo. Ale jo, to je ono. Checkpoint. Já se napiju. To není teďka, že bych se bál těch slečen, co tam jsou, ale protože mi zase drhne trošku v krku. Já jsem si ten čaj měl trošku osladit. Mám hodně silný
English breakfast, čaj. A drhne sám o sobě teda, jak je silnej a jako takovej až svíravej v tom krku. Jak mám zvýšenou teďka tu rychlost na útok, co? Co pak tady je? Aha, nic. Penízky. Dobře. Nějaký teleport, jestli by se tady jako nenašel. To by mě docela teda zajímalo. No. Tamhle vidím uvítací výbor. Hned se vám budu věnovat, kucí. Need more time. Moment, já jsem něco změnil. Teď oni skáčou víc ke mně. Jsem změnil ten stán na tom, čtverečku. Need more time. Dobře, získal jsem nějakej blbost. Dobře. Jako pěkný defenzívy, ale přišel bych o 29 životů za zásah. A mě zajímá, co jsem změnil tady. Ground Stomp, no to je ono, to jsem tam měl. Slow, i jasně, já jsem jim zrušil ten, to zpomalení. Ale zase je přitáhne ke mně. Ale já tam já chci mít pomalejší, abych je snadněji mohl zabíjet. Dobře, zkontrolujeme, co je tady. Není tady nic. Takže bez teleportu. Jedu 38 minut, já už bych docela chtěl končit. A teleport nikde, jo. Nazdár, co vy tady? Pojďte, všichni, pojďte. Tak, pěkně vás tu vítám. Dobře. There is a new piece to the game. A girl named Leah. My spies tell me she is the child of the witch Adria, who is hiding in the deserts of Chaldeum. Bring this news to the master at once. No, Leah je ta holka, co tam byla s tím Kainem, ne? Ježíš, tady se to zase nějak větví. Dobře. I won't do that. Still recharging. Doufám, že z něj vypadne aspoň něco dobrý. Tak nic, no, dobrýho. No, budu muset fakt si pořídit nějakou lepší zbraň. Tohle je dost voprus.
se vrátím zpátky na druhou stranu, jestli není teleport někde tady. Jako level design se mi líbí, musím říct, to jako jo, ale... Pořád? A fetid, pallid malaise has fallen over the manor we now call home. Young Albrecht seems to be enjoying himself in our new home, however. Perhaps I am simply suffering from an imbalance of humors brought on by the recent change of climate. Nevím, proč se mi neukazují titulky u toho. Já to tak úplně neposlouchám. Přemýšlím. Chci tam dát něco jiného. No to jsou tak, tady ty pasivky jsou takový celkem o ničem. Já jsem debil. Já můžu mít dva, že jo, ty z těch pasivek. Tady dám tohle. A tady dám tohle. Ježíš, já jsem trubka. No. He's unstoppable. No mortal could slaughter our brethren with such ease. He is here. Můžu mezi vás, lidičky? Ne, nemůžu. Tak. Okay. Dobře, koho jsme to našli? Zraněného muže. Horrible things to us. They are dead now. But there was another prisoner, a man in rags. Yes, the man with the golden eyes. I saw Magda take him into Leoric's old torture chambers below us. Magda dies today. Tak, to nevím, jestli úplně zrovna dneska, každopádně Leoricova stará mučící místnost. Leoric Manor, jo, takže ještě mě zbývá projít, že jo, je to tam krásně vyznačený, ta cestička. No. Já se portnu hlavně do Tristramu. Jak dorazil dodatečně ten týpek. A asi si vezmu... A jak já to udělám? Stežka... Jo, tady. Vezmu si všechny věci, co tady mám. Co jsem uložil do stežky. Budu je vyskrepovat. Jo, to jsem říkal, že je relativně dobrý, ale nedává mi to ty bonusy, co já bych chtěl. Chci si tady hrát nějak s tímhletím. Co je tohle? Jo, já, jasně, to je ten, co je relativně dobrý, ale ne úplně pro mě. Tak, kde je skraper tady? Tak jdem na to, jo. Začneme od spodka.
že bych dal masiv, mas. Ať se s tím zdržujem. A tohle nemůžu skrapovat. Já nevím, jestli se to nemůže hodit followerovi. Co to bylo? To bylo něco na hlavu, ne? Ne. Nevím, proč jsem nevyhodil i ty další věci, že by to neuměl. Neumí. Opravy, jasně. Repair equipped. Trénovat ho asi nechci. Já si zajdu za tou... Kdo to dělá? Ta ženská tady dole? Myslím si, že jsiš... To je ale životy za kill, dobře. Každopádně damage teda dost dobrá. Expy za kill. ...44 životů za sekundu. A lepší armor. Co za to chce? 6 litrů, jo. Jakou to má rychlost útoku? 1 a já mám 1,3. Je to pomalejší, dává to teda ale podstatně lepší damage. Život za kill, dejme tomu. A tohle je... XP 14 lifeů, když dávám Fury, jasně. To taky není špatný, to je možná lepší než to, co mám já. Teoreticky, kdybych... Ne, který to byl? Ten opasek to byl? ...57 lifeů za sekundu. Takže já si vezmu... Holy... Jako opravdu 57 lifeů za sekundu? Já jsem koukal ještě na něco jiného, ne? Moment. Koupil jsem to nebo ne? Jsem trošku... Jo. Jak mi koukají mojí macatý stehna. Teď je otázka, co chci, jestli nota damage se liší o 1,5 toho, ale... Tady to dává XP za kill, já si asi koupím tohle. ...44 lifeů za sekundu. No ale přijdu o ten bonus na tu sílu. Armor je to lepší, dejme tomu. No, to je potom, že člověk víc tady řeší jako ten equip, než... Asi jdu do tohohle. Tak. A to není ono. Co jsem to koupil? Tohle, že jo? Jo. Dobře. Dám si... Oh,
Když on je to dvouručák, do prčic, mně nedošlo, že to je dvouručák. A tak budu mít dvouručák, no. Tím pádem zkusíme... Louvrovi dám ten lepší štít. Můžu mu dát tohle. Když už tady s tím takhle šíleně čachruju. Můžu mu dát tohle. OK. Poor Leah. She's done so much for us. Tak, dobrý den. Mohl bych zkusit... Jestli... Že jo, já u ní můžu udělat jedno změnit, zkusit jako loterii. Genocelovič. Ona je na levelu 6 a na rukavice potřebuje 7, tady potřebuje 8. Co mě to stojí? Peníze. Víc peněz mě to stojí. Ale změnit na za 10, jo, tak to ani omylem. To měnit nebudu. Si to ale nechci úplně pokazit. Gain 12 life per fury. 8 životů za sekundu. Jo, tohle mám ekviplý na sobě. Co se stane, když zkusím změnit tohle, jo? Čteme. Aha. Takže bych si to akorát tak mohl jako zničit. Canceling, no. Asi se na to vykašlu. Ne, no, jedu 54 minut. A... Zkusím teda pokračovat dál. Kolik je hodin? Časově na tom nejsem úplně dobře. No, uvidím. Já to teďka ukončím a uvidím, kam se dostanu dál, jestli to nahraju nebo ne. Zatím čus čus.